Nyní se nacházíme kde? Nyní se nacházíme u Zelené hory v obci Nepomuk. Ano, zde se natáčel kultovní český film Černí baroni, ale kvůli tomu tady nejsme. Dnes máme pro vás na prodej rodinný dům pár kilometrů od této obce. Vítám vás v Nové vsi u Nepomuku. Ať už si toto místo vyberete pro své bydlení, nebo třeba za účelem rekreace, je tady něco, čemu se určitě nevyhnete. A to je klid.